Takže čau lidi, tohle bude nová série starší dvojčata. Takže já to nechci dlouho zdržovat, budu rád, když dáte like. A můžeme jít na to. Tak. Už je ráno. Ségra, vstávej. Jo, už dostávám. Ježiš, tady je bordel, budeme muset uklidit. To teda. Ach jo. No, nevadí. Tak se nejdřív nasnídáme. Tak se sedni a něco připravím, pokud tady něco bude. Tady nic není. Tak to je hodně blbý. Tak si dáme ty knedlíčky. Jo, tak to jo. Tak to je jediný, co tady jako asi je, no. Kurně. Do pekínka. Tak. Počkej, to dám do misky. Pojď, misko. Tak. Kolik si dáš? Já s ním asi jenom jeden. No, tak si ten jeden dáme na půl. Mňam. To bylo dobrý. Dáš si ještě něco k pití? Asi limonádu. Tak jo. Tak jo. Tak jo. To vyliju. Jakože to vylila, jo. Protože to nejde to vylít, ale prostě jen takové. Tak. Co budeme dělat teď? Jo. Zavři se. Jo, pardon. Tak jo. Tak co budeme dělat? Asi bychom nejdřív měli uklidit, než pojedeme na to. Dokážu to, nebo co to je? Jo, já to dokážu to. Už se těším. Hrozně se těším. Hrozně. Já se vůbec netěším. Teď chci být se svojí fifinkou. Já teď chci být se svojí bublinkou. Ale co se dá dělat? Rodiče už nám to zaplatili. To nevadí, tak jdem uklízet. Jo, tak ten míč. No, ten si pro jistotu vezmem. Brejle jsou tvoje, jen tady ty, tak se nejdřív asi ještě převlíknem. To bude ještě lepší. Já si vezmu tu mikinu. Já si taky. Kurně. Tak jo. Tak. Pardon za bílý. Tak tam asi vezmeme všechno oblečení. Asi jo. Tak, protože nevím, kolik dní tam budeme, ale pančelka říkala kolem měsíce. Já nechci být měsíc bez domu. Jako co to plácám, jako budu v domě, ale jako, chápeš, jako bez toho našeho domova. Jo, chápu. Ještě bublí. A ještě tady můj chameleon. A tvoje čičínka. Och jo. Och jo. Nevadí, budeme to muset zvládnout. Tady ten kufr tady asi necháme, to nevím koho je. Asi rodičů.
Asi tam. Ten míč si asi taky vezmeme, ten dáme sem, ten kufr tady taky necháme, je v tom něco? Ne. Ne, není, jenom klíče a toho papíry, tak si je vezmeme. A i do toho dáme asi ještě ty čepice. Tak. Jo, tady tam jsou ty věci, tak tohle to necháme tady rodičům. Jo, a to nejde pověsit, to je moc malý. To je moc malý věšáček. Tak, tady v tom je něco? Ne, tak to tady taky necháme. Jo, jde to pověsit. No, to je divný. Pančelka říkala, že si máme vzít nějakou elektroniku. Tak ty tablety vyndáme. Kurňa, proč nejde vyndat? No tak jeden tam budeme mít. A vezmeme... No tak. Co? Tohle asi ne, máme tam ještě ten Minecraft. Tak. Jo, tady jsou nějaký batohy. Ty máš školní taška. Jo, mám jedničku. Do prkínka. Se zavři ty batohu. Zavři se ty batohu. Jsi moc přeplněnej. Počkat. Já chci vzít, ale to nejde. Jo, už. Zavřu ho, nezavřu. Ty vogo. A už to bylo dobrý. Teď už ho nebudu otevírat teď. Tak si vezmeme pro jistotu i školní tašky. Tak jo. Já si vezmu svojí. Ještě svoji tuštičku. Počkat. Sedra. Ty jsi mi tohodle mý školní tašky přendala do téhle kočičí, kterou jsem měla asi v 5 letech. Promiň. Mně to přišlo jako dobrý prank. No nevadí. Jestli to nevejde nebo co? Asi ne, tak to tam budu muset dát takhle. Do prkínka tady je málo místa. Nebo spíš velký bordel. Tak. To dáme tady. To zavřu. Má to takhle do toho. Počkat, tady není třeba nějaký jídlo? Není. Tak. Toto dám sem. Tady to dá kolegy sem. Nebo jde tohle pověsit aspoň? Nejde. Počkat. Tohle pověsím tady. Nejde. Nevadí. Tak jo. Tak zbaleno máme. Si vezmu čelenku a ty si vezmeš co? Já se vezmu taky tuhle čelenku. Ať jsme stejný. Tak jo. Tak jdem rodičům připravit snídaně, ale nejdřív půjdeme na nákup. Jenom potřebuji najít svůj peněž. Tady není. Tady v tom taky není. Kde je? No, už jste vstali. Jo, teď hledám jenom moji peněženku. Tak to nevím, kde je. Promiň. Tady není v tomto. Do prkínka, pardon. Se omlouvám hrozně. Hej. Tak, tady se kouknu.
Tady není, ne. Tady je jenom milion oblečení. Prostě milion oblečení. Jo, potom tady jsou jenom čepice, ale moje peněženka tady není, takže to stejně budeme muset zase uklidit. Tak počkat, vezmeme si nějaký čepice. Ještě. Mě tohle nesedí, jenom moc velká. Mě taky ne, moc velká, to by sedět vám určitě. A mně sedí tohle. Ale ty máš ráda přece modrou. To je pravda. Teda ne, v obráceně. Já mám ráda modrou, ty máš ráda červenou. Teď nějaký kšiltovky. Mám ráda růžovou taky, ale ta je mi velká, takže si to zkusíme. Ale pochybuju, že tobě bude, protože tobě bude taky velká, když mě je velká. Ach jo, tak tady vezmeme ještě Tak tady vezmeme ještě nějaký oblečení. Tady to je pěkný, ale to je tátovo. Tohle je mamky. Tohle je taťkovo. Tohle není naše, tohle taky ne. Tohle je naše. Teda, počkat, vráceně. Tohle je mamky. Tohle je tačky. Taťky pyžamo. Mamky šaty. Taky mamky šaty. Taťkovo. Naše. Taťkovo. Teda tohle je taťkovo pyžamo, tam to bylo, nevím. Nevím, co tam to bylo. To je taťkovo, to je moje. To je taky moje. A tohle je mamky. Tohle je taky mamky. Tohle není moje kapuca, tohle je nevím koho. Co je v tomhle? Jo, další oblečení. Tohle je taky taťkovo. Tohle je moje, nebo naše spíš, tohle je taky naše. Tohle je teďka, tohle je moje. No tohle je taky moje. Jejda, pardon, kurňa. Už mě to štve. Tak. Taky jo. Teď to tady budeme muset uklidit. Hlavně si dáme na stranu to, co si budeme brát sebou. Taky jo, takže potřebujeme najít jenom tu krabici. Tady. Počkat, já si možná vezmu tuhle čepici. Tam je malá, teda velká. Počkat. Tohle je moje pyžamo. To banánový je tvoje a tohle je moje. Počkat. Já jenom vytáhnu tady tu krabici. Vezmeme si ještě pro jistotu opalovací krém, nikdy nevíš, jak bude. To je pravda. Tak. Ty dopisy, tati, mami, máme tady ty dopisy na vejšku. A tohle je tvoje Katie. Jo. A tohle je tvoje Sáro. Jo. Jsme na tebe pyšní, Katie. A Sára. Koukej, zvládneš to příště, neboj. Tak jo. Je mi líto, že tě nevzali. Tak aspoň si užiju to poslední, dokážu to. Jo. Tak jo. Ach jo. Uklidníme. Dešník.
Co se taky bude hodit. Krabice, tak do toho dám tohle, protože už mě to tady štve. A dám tohle, takhle, tak. A je to dám se nahoru, ale jenom potřebuji dělat to. Já už jsem asi našla tu moji peněženku. Už ji mám. Ale teď musíme najít ještě tvoji peněženku, Sáro. Tady vidím nějaký peníze, to bude to možná moje peněženka. Počkat. Vidí se to tam vůbec ještě? Jo. Tohle je vaše čepy. Máme víc, než dáš zase. Tohle dám třeba sám. Jestli to tam nevyjde prostě. Počkat, já se kouknu, jestli mi nebude tato čelenka. Jo, je mi. A já si ji nevezmu. Klobouček. Ne. Upravíme. Počkat. To je tvoje peněženka, Sára. Co tady ty? Je to kreditka tvoje. Konečně se našla. Jo. To jsou naše šaty. Vezmeme si i župany a tyhle. Tohle je zase tvoje, Sára. Teda já mám ten žlutý a ty máš ten fialový, nebo ne, to vlastně jedno. Tak. Ne, mně to taky není. Ach jo. To je tvoje mami. Děkuji. Tak. Já ty pověsím ještě to oblečení. Dobře. Počkejte, to ještě rozdělím takhle na šaty. Tady šaty. On to stejně nevyjde. To moc nenosím. Ne, nebudu nic prostě. Tak. Tak. Teď pověsíme to tátovo. Pyžamo. Tak tady mám to pyžamo. Díky holky, že jste ho našli. Není zač. To je ten na zimu, tak to dáme se taky semka ještě. Tak to ještě zabalíme. Já si nechtěla vzít tohle. Tak počkat, tak já vezmu ještě jedno. Tady
Ne, teď se budu hledat. Fér. Och jo, dobrý, už ji mám. To jenom trošku snížím, aby to bylo takhle. A to dám takhle. Odkud znáš tuto písničku? Něco připomíná. Od někud vezmu ještě tohle a... Tak. Tak jo. Vy jste chtěli jít někam, kde jste hledali tu peněženku? No my jsme chtěli jít na nákup, v lednici už nic není. Aha, tak jděte. Tak jo, tak děkuju. Nebo spíš děkujem. Jo. Moje peněženka. Segra. Moje peněženka. Tak už se tvář konečně normálně. Tak už se tvář konečně normálně, ne? No jo. No tak, nech toho. Tě zleh tam. No hlavně jen to ne. No dobrý, už jsem v pohodě. No tak vidíš. Prosím tě, sundej si ty sluchátka. To, že jsi o hodinu starší, ještě neznamená, že jsi starší. Jsem starší. No to mi je jedno. Jsme dvojčata. No, ale jsem o hodinu starší. No ale jenom o hodinu. No to je jedno, pojď. Tak jo, ahoj babi. Ahoj. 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 Vy si nevezmete tady ty věci. Ne, my teď jdeme ještě na nákup, víš. Tak to jo. Já vám uklidím ten deštník, pokud to půjde. Nejde, tak si ho budete muset vzít do ruky. Tak jo, ahoj. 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 Tak už jsme tady, jupí. Nepípej. Pardon, já to musím ještě opravit. Aha, tak to nevadí. Mě za nějak změnil hlas. Nevadí, vem si prosím tě tašku. Už to opravím hned. Už je to v pohodě. Není. Má to nějaký divný. Budu muset zavolat spíš opraváře. Nevadí. Tak jo, nashledanou. Pytel brambor. Spíš kilo brambor. Uvidíme. Tak počkej. Vezmem. Co tady je? Vezmem toaleťák. Nebo stačí jeden. Co vezmem? Tady to otevřený. Tak si vezmem chleby do prkínka.
Jo, prkínka. No, když se válej peníze. Dobrý pane, mohla bych si ty peníze vzít? No, jestli ne, no moje nejsou a nikdo se je tady nevzal, tak asi jo. Tak jo, děkuju. Vy jste mi vzal penízku. Počkat, kolik jich tady je? 1, 2, 3. Já tam mám, počkat, kolik tady mám peněz? 1, 2, 3, 4. No, tady máte. No, vemte si jenom. Zase sežet. Dám peníze prostě jen tak. 1, 2, 3. A můžu si tu penízku vzít? Jasně, já mám stejně na kartě 10 bilionů. Jo, super. No dobrý, budeme zatím ještě takhle. Tortily. Špagety. Vezmeme kuřat těm špagetama, ty jsou jen 2 kuřata. Ty jsou tady ty hovězí, tak vezmeme tady to. Vezmeme ještě vajíčka. Tak. Jo, asi si vyberu ještě peníze, jenom počkej. No dobrý, to bude stačit. Nebo počkej, já ti je dám. No to je dobrý, no, já ti je dám. Já tady vezmu ty vajíčka, počkat, tady vezmu tadyto. Tady vezmu tu krabici. Počkat, tak. Dáme do toho toto a já to vezmu. Vezmu zvířátku nějaký hračky, nebo? Můžem. Tak pejsko vezmu nějakou kostičku. Kočičce míček. Potom ještě nějakou myšičku. Co chamíkovi? Můžem vzít ještě... No já nevím, co by si vzal chamík. On se bude hrát určitě s Čiči. Tady asi... jo, ne. Fakt ne, segra. Jo, chci ten sekáček. Ne, nebudeš používat sekáček. Větrák. No nic. Tak jo. Tak. Kytka, to se bude hodit. Ale necháme ji tady. Tady nic nepotřebujeme. Já, mně se chce tak spát. Já vím, ale tak to se dá dělat. Snad se na tom dokážu, to vyspíme. A tady nic není, klobouk. Jo, ten je můj. Jo, ty chci vám tady. I ty brýle mi podejte. Jo, vy jste nějaký úchyl, ne? Ne, já jsem adiák. Adia, co? Adiák. Aha. Radši mezíme. Dobrý, v pohodě se hra. Jo. Já se zblázním. Tak, tady máme.
Jo. Bude to všechno nebo ještě něco? Já přemýšlím. Jo, asi to bude všechno. Dobře, prosím vás. 1901 korunek. Píp. Tak, dobré. Teď ještě PIN. Píp. Tak. Tady máte nákup. Nashledanou. Jo, proč to pípá? Já to ještě neopravil. Aha. Tak to jo, tak nashledanou. No, kde to jsme segra? Na poště. To jenom vezmu toto. Tak. Můžete jít. Pardon. Jo. No, Teď vezmu ten balíček. Kolik tam je těch balíčků? 1, 2, 3. Tak jo. Tak jdem, pojď. Pojď, segra, jo. Nashledanou. Pojď. Nashledanou. Už jsme tady. Ahoj dětičky. Můžete jít dál. Dobře, děkujem. Tak, co? Rozbalíme si ty balíčky. Pardon, za bílý. Kde jste byli? Na poště? Aha, tak to rozbalte. Tak jo. Taška. Jsem ráda, že se jim to líbí. Já taky. To je pěkný. Takhle předokážu to. Pardon, promiň. Batůžek. Lev. Tohle bude můj, ty už máš svůj batůžek. Jo. No tak jo, no. To je pěkný. Co je tady? 3, 2, 1, teď. OK, no možná. Ne, vem si a ty, já nemám ráda zelenou, to je úplně hnusná barva. Cože? Ani žlutou nemám ráda. A taky jo. Já miluju růžovou, miluju basketbal, já basketbal nesnáším, ale mám ráda, co to je? Mám prostě ráda basketbal, jako trošku mám ráda, ale jenom trošičku. Já taky. Dobrý, už přestaň zpívat, zpíváš naprosto falešně. Já nespívám falešně. Přestaň už. Jo, tak co budete teď dělat? No, byli jsme na nákupu, tak asi chcete špagety? Jo, tak já jdu dělat. Tak jo, tak tady jsou špagety, maso a počkat, míček a maso. Teď vezmu talířky. Tak a teď druhý talířek. A teď ještě babičce. Jo, tak. Máš tady oběd. Teda snídaní. Děkuju. Jsi hodná, Katie. Děkuju.
Ty jsi taky moc hodná, babi. Taky děkuju. Mami, tati, špagety. Děkuju, jsi šikovná. Děkuju, tady máš. Tady máš, tati. Dík. Blbý. Jsou výborný. Mňam. Děkuju, to jsem ráda. Tak já to odnesu, dej. Ty jsou výtečný. Katie dělá dobrý špagety. Že jo, mami? Jo. Tak jo. Tak, když pojedete na to, dokážu to za 2 minuty. Bychom měli dojít do školy. Takže tak. Mami, pojedeme rovnou ze školy. Takže jakoby za tak hodinku bychom měli být jakoby na místě, jako tam, kde budeme přespávat. Tak to jo, tak už jděte. Já si vezmu tady ten nový batušek. Jo, ale musím si dát ten svůj starý. Budu dělat, že tohle je moje nová školní taška. Dobře, ale šup. Jo. Ty máš 1. Jo, mám. Tak si to nech tady. Tak jo. Plavky tady nechám, to si nebudu brát. Nebo možná jo. Nebo já si vezmu ten zelený batůžek. Ale ty brejle nechci. Tak. Na parkínka. Tak, krásně jsem to tam vyšla. Sezím peněženku a toto. A toto bude spíš na ty. To nevejde, no nevadí. Tak jo. Já musím si vezmu do tašky, dám tu peněženku. Tak, do prkínka, tak. Možná se to tam nevejde. Tak. Klidím ty vajíčka, ta myšička je tady pro vás. Tak. Tak jo, tak my už vyrazíme. Tak jo, tak ahoj děti. Já to jsem nechtěla, tak. Tak jo, tak ahoj Sáro, ahoj Katie. Tak jo, tak pojď. Sáro, pojď, Sáro.
Jo, to je těžký. Jo, zmijte sníček. Tak. Ahoj, babe. Ahoj, holčičky. Ahoj. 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 Už jsme tady. Jo, to je teď pěkný. Že jo, ségra. Tak jo, tak se vybalte. A já si jdu pokecat s paní domácí. Tak jo, tak jdem. Škoda, že tady nejdu zavřít ty dveře, protože jsou zaseklí. Ach jo. Dobrá, asi to dáme nahoru. Peníze. Dáme to nahoru. Na schod. Tady je to uklizený, to dáme také nahoru, já to tady nechci. Toto nechci. Vypnu to rádio, protože už mě fakt štve. Jo, tak toto dáme sem. Pojďte těžko, celou cestu jsem to musela tát. Jen protože ty si nechtěla. Promiň. No dobrý. Nemusí se omlouvat. Tak jo. Fakt promiň. Ne, to je dobrý. Tak. Proč to nejde tam dát? Nashledanou. Tak, už je konečně pryč. Dobře. Už se vybalujete? Jo. Tak. Máme nějakou rýmu, tak nevadí, jestli to... Ne, nevadí. Proč to nejde? Já to nehraju, to je na prd. To je na prd. Tohle, co to je? Co to je, ty vogo? Tak už. Tak, a teď toto. Konec nechtěl. Tak. Další plavky. Tady je toto, tak to dáme takhle sem. Tady je další, tak to jenom takhle obrátíme. Konečně se mi něco povedlo. To dám sem. Počkat, to dáme tady sem do koupelny.
A kam dáme zavazadla? No tak ty dáme sem. Tak. Já nechci mít. Proč nic z tohohle nejde? Jo, už, ale to... Nic to potom to nejde vytáhnout. To bych jako fakt musela... Pojď, prosím. Nic nefunguje. Tak jo. Kde budeme prosím spát? Tady peč, čiči. Takhle. Aha, to je dobrý. Dost měkký. Hop, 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 hop. Pojď taky zaskákat. Tak jo. Hop, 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 hop. Nespí. Hop, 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 hop. Pew. I believe I can fly. Už nespívaj, zpíváš falešně. Naspívaj. Já chci zpívat. Ne. Jestli budeš zpívat, tak já ti tu hlavu urazím. Ne, dobrý, už nebudu zpívat nikdy v životě. Dobrý, čau. No, super. Aspoň něco si pochopila. Konečně si něco pochopila. Že já nechci poslouchat to tvé falešný zpívání. No tak. Jo, a co budeme dělat teď? No, teď už jste si to vybalili. Tak, teď můžete skákat z balkónu. Co prosím? Nic. Nemáte něco s okem? Ne, nic. Jenom mám trošku to cukání, víte? Tak chápete. I já nechci pustit větrák. Pomoc. Zdudí. My jsme jí zabili. Nezabili. OK, nezabili. Super, sežerte to rajče. Taky sežeruji na rajče. Tak, jdu zasadit rajče a teď jdu zalít. To zasadíme sem. A tady taky dáme rajčata. Tak, koukejte, jak to mám pěkný. Zastříkám, ať tam nejsou mšice. Tak. Vy se nedvářte tak blbě. No a co budeme teď dělat? Já nechci skákat z balkónu. No tak tam něco hoď, já nevím co. Co je tady? No tak tohle si nechám. Všim, co tam hodím. Co? Ne, doufám, že nám má oblečení. Vy jste kluk? Ne, tohle je mýho manžela. Tohle je moje
Tohle je moje a tohle je mýho manžela. Aha, kde je váš manžel? Ten je na dovolený. Aha, kde? Kde je na dovolený? V Thajsku. Proč nemá kufr? Protože je debil. Proč je debil? Protože je mrtvej. Proč je mrtvej? Protože ho přejelo auto. Proč ho přejelo auto? Protože byl opilej. Proč byl opilej? Protože byl pít s jeho kámošema. Proč byl pít s jeho kámošema? Protože jsme se rozvedli. Proč jste se rozvedli? Kvůli našemu synovi. Tak tomuhle nemám slov. No dobrý. A počkat, cože dělá v Thajsku? On tam je pohřbenej. Jo, tak to jsem úplně slyšet nemusela. No, vidíte. Super. Jo. Super, tak jo. Já jdu od téhle úchylky pryč. Počkej na mě. Nic tady nebudu, já tady nechci být ani minutu, ale už jsme vypalený a to není moc slušný hned odejít. Takže bychom mohli říct, že bychom třeba mohli jít do kina. Tak jo, tak jsem třeba peněženku, na tom to jí mám. Radši si vám i tu tvojí, já nechci, aby ti něco vzala. Počkej, dej to ke mně. Jo, tak jo. Tak jdem. Doufám, že nebude chtít jít s náma. Ne, doufám, že ne. My jdeme do kina. Jo, tak jděte, já tady budu hlídat svého synátora. Synátore, pojď se nažrat. Jo, už jdu, Matico. Až se vrátíte, budete psát na známky. Jak vy nám můžete dávat známky? Paní učitelka mi to řekla, tady jsme si povídali. Jo, tak my radši jdeme. Ují. Ne, dobrý, skákat nebudem. Ují. Ne, dobrý. Ale chci skočit. Tam to vypadá pěkně, je tam voda. Ne, nebudem skákat. Už jsme tady, konečně mě už bolí nohy, já se dostanu. Sedni se, no, tak to zaplatím. Proč tady není prodavačka? Počkejte, už jsem tady. Pardon, já jsem potřebovala jen něco zařídit. Dobře. Tak jo, tak já si poprosím 2 dospělé. Tvoje. Zase peněženku. Tak dobře, bude to 180 korun. Píp. Tak jo. Dáte si něco k tomu. No já mám pití, ale nevím, jestli ségra. Chceš nějaký pití, ségra? Jo, ukáž, růžový tohle, no. Píp. Tak. Ještě něco to bude. Popcorn. 2. Píp. Píp. Bude to, teď to platíš, ale ty ségra. No dobře. Tak bude to 50 korun. Píp. Můžeš být ráda, že jsi to měla ještě levnější než já. Půjdem do první řady. Nechám tady. Já jdu za tebe, nebo jdeme sem. To nechci.
jo, tady je to dítě a tak můžeme jít na to. Halo lidi, hello, hello, lolo, hello, hello, lelo, hello, lolo, hello, hello, já jsem Perníček a mám vás všechny rád. A kromě tohoto perníkového dítěte, kdo by ho chtěl, kdo by ho chtěl, kdo by ho chtěl. No, musím počkat, až přijde víc lidí. Co to do prasela bylo? Nevím. Do prkínka. Pojď, můj kloučku. Ano, ano, miláčku. Dobrý den, tak to bude 2 dospělé. Píp. Moje hodinky. Píp. 1 koblih, 1 popcorn. Počkejte, já chci bílej popcorn. A 2 pití. Tak jo, tak jdem. Počkejte, to bude ještě 18 korun. Píp. No dobrý, nashledanou. Jdem do poslední řady. Tak, pojď. Jo. Komu se dáme 1 popcorn, 1 brambůrky a 2 pití. Tak nashledanou. Počkejte, zaplatit, ne? A jo, pardon. Píp. Vy jste tam dal všechny peníze. Děkujeme. Ne, počkejte, vraťte mi to. Dal jste to tam, to už nejde. Moje hodinky jsou na nic. Budeš muset počkat. Tak jo, tak pojď miláčku. Jo, tak my si vezmeme 2 koblížky, bych poprosila. A 1 pitíčko, jo, bych poprosila. Píp. Tak, nashledanou. Jdem tady do první řady. A už tady je víc lidí. Ahoj. Kdo by chtěl toto dítě perníkové? Já jsem Perníček, toto je můj syn. Nebo dcera, nebo syn, nebo dcera, no spíš dcera. Ne, to je... Ano, to je dcera. A prostě, kdo by chtěl toto perníkové dítě, můžete ho jíst, nebo celý ho sníst, a nebo si ho vzít za muže, nebo za ženu. A kdo by chtěl toto dítě? Kdo by ho chtěl? Přihlásí se. Mňam. Mňam. Nejste ho, proboha, vy jste nějaký psychopat, ne? Ne, já jsem Perníček ušatý a okatý a nohovatý, rukatý, hlavotý. Radši jděte, já si ho vezmu. A nezapomeňte zaplatit. Vám, když si zasloužíte, tak si nic akorát tuhle čepici. Jděte někam. Pojď moje čepičko. Konečně jsem se zbavil tohoto blbýho dítěte. Teď tu začíču. Já se nemůžu převít vlastně. No tak jdu za kočičí královnu. Tak, teď si vezme ještě ty uši. Tak. Počkat v obáčeně. Já jsem idiot. Tak. Dobrý den, já teď budu hrát na trumpetu a na housle.
Už přestaňte. Vidíte, ještě se to rozbrečel, já vás mlátím. Jděte, přestaňte hrát na to. Nechte toho už. Počkejte, víte zlá, to říká ten pravej. Jste zachránkyně, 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 zachránkyně. Zachránkyně, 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 zachránkyně dítěte. Dobrý. Teď to jdu nahlásit na policii. Pojď, zlatíčko. Pojď, zlatíčko. Pojď, zlatíčko. No pojď. Nebrokej. Pojď, já to jdu zavolat. Počkat, co bude ten telefon, když ani nemá telefon. Tak to jsem postavil. Počkat. Jakože prostě tohle telefon třeba, já teď mám telefon prostě tady jako v té hře, prostě pardon, že to je prostě takový divný, ale berte to jako, že je to ten telefon. Prosím. Halo? Ano, voláte policii, co potřebujete? Je v divadle je nějaký perníček, nebo co to je? A on tady prodával prostě dítě. $10,000. Tak jo, tak my hned do toho divadla jedeme, tak jo. Tak nashledanou. Nashledanou. Píp. No dobře. Jakože to prosím ten mobil. Tak jo. Tak. Kam teď půjdeme asi, když teď nic neděláme. No. Prosím. Tak, pojď segra. Mňam. Já vím, to si to někdo. Spinkej, hvězdičko. No. Počkáme tady, než přijde ta policie. Už jsme tady. Dobrý den, toto je ten perníček malý linkatej. To nemůžeme zatknout, to musíte dát do dětského domova. Ne, ten je tam vzadu. Je prostě celý hnědej, prostě blbej. Jo, tak my tam jdeme, tak vy tady zůstaňte a já tam jdu. Pernici, ne! Co je? Jménem práva vás zatýkám. Všechno, co řeknete, může být u soudu použito proti vám. Ne, já nejdu nikam, ale jdete. Takže už to máte něco, co může být použito proti vám. Takže pojďte. Jupi! Konečně ho zatkli.
Jupi, konečně zatkli. Haha, to má za to. Tak jo, tak pojď. Máte pěkné dítě, můžete se ho nechat. Ok, to bude konec videa. Asi, bylo spíš takový nudný. Asi se vám, možná pokud jste to přetočili rovnou na konec, tak se vám ani nedivím, protože já jsem teď unavená hrozně. Takže tak zatím asi čau.